toto mám 16 roků. To mám z Banskej Bystrici, kdy jsem byla v Banskej Bystrici na výročí jako mladší. A tady mám s těma medailama. Paní Ernestína Švorcová, rozená Pětoprstá, se narodila 25. února roku 1934 do rodiny, která patřila mezi vesnickou honoraci slovenského Schweinsbachu, dnes nazývaného Viničné. Přestože její otec Michal Pětoprstý pocházel z velice skromných poměrů, dokázal absolvovat gymnázium a naučil se 8 cizích jazyků. Pracoval v Bratislavě na ministerstvu zemědělství jako inspektor drůbežích farem pro celé Československo. Na vlastní farmě choval drůbež, ovce, angorské králíky a dokonce i bource morušového. Bohatá a vysoce kultivovaná rodina Pětoprstých intenzivně podporovala chudé a potřebné z celého okolí a byli hybateli kulturního, společenského i sportovního života místní komunity. A ten můj tatičko dával ty lidi trochu dohromady, protože měl maminku katoličku a táta evangelika a teto chcel vnést mezi ty lidi, aby se ta evangelická rodina dala tu katolickou rodinu, a když navrhoval, pardon, takhle hrát divadlo. Tom postavil tu budovu tam, já nevím, zaplatil aj hřiště, já nevím co všechno. Proč? Protože on chtěl těch lidí tam zvát a dávat je dohromady, ten evangeliku a těch katolíků. Michal Pětoprstý se krátce po začátku války zapojil do odbojové činnosti. Pomáhal lidem s přechodem hranic do Maďarska, podílel se na sabotážích a velmi intenzivně podporoval místní partizány. Některé dokonce ukrýval ve svém domě. Postupně do svých aktivit zapojil celou rodinu, a to včetně tehdy 9leté Ernestýny. Ernestýna se stala partizánskou spojkou, doručovala zprávy, léky, ale také zbraně. Mamička mi ušila takovou sukni na šaty, která měla tady velikou zástěru. A já jsem tam dostávala ty zprávy do toho vačka, po slovenský vaček, jo. A jsem byla poslana, tam byla cihelna, které zde se dělali cihly, jako fabrika, nebo tak jak to. A byla jsem poslana, aby jsem pro tu první řadu, která byla dost daleko, abych dala pod tu cihlu zprávu, kterou mám tady na ten vačku. A mamička mi říkala, Eruška, ale nikdy to nečítaj, kdyby tě Němci chytili, bude to jednodušší, že nevíš, co je tam napsané, než kdyby si věděla, co je tam napsané. Můj dědo Engelmann, to byl mamičkin táta, a já jsme měli rozkaz nést tento košík, který měl dvě uši. Děda měl ten košík tady a já to rukověď a já tady, protože jsem byla malá holka. A byli jsme poslani tým a tým směrem a na, ještě v košu byly kytičky a zemina, jakože jdeme na hřbitov. Děda s malou holkou. Tak si nás Němci nevšimli, takže my jsme prošli a přišli jsme na to místo, kde nás čekali partizány, vyhodili kytku ze zeminu a podnubili ale 6 pištolí.
Ke konci války osobně pomáhala s vybudováním skrýše pro ukrývané osoby na jejich zahradě pod prasečím chlívkem. Nebylo překvapením, že se Michal Pětoprstý zapojil do slovenského národního povstání a jako člen Slovenské národní rady se podílel na organizaci a řízení. Pár dní před koncem války 3. března roku 1945 byl zatčen gestapem, surově mučen a na neznámém místě zavražděn. Oni ho zebrali, skalp mu udělali, vlasy strhli, ruky mu zlámali, nohy mu zlámali, všechny zuby mu vytrhali a viděl ho nakonec můj bratránek. A říkal, že jak ho vezli Němci, to byla, jak se to poví, radnice, ale jinak po slovensky. A tam ty Němci byli okolo a lidi okolo, hlavně teda Němci a ty lidi, kteří byli takhle zavřeni v jedné té místnosti, tak jich pouštěli, aby se šel projít. A ten můj tatičko si nechal schválně rozvázanou botu. A když přišel tady tu stranu a viděl, že tam ten Erwin, můj bratránek, který mu hodně pomáhal po tajmu, a tam ten Erwin byl, a tak se k němu zohnul, že si teda tu botu zaváže, dostal pendrekem, nevím kolikrát, ale tému Erwinovi řekl, že nic jsem neprozradil, nikoho jsem nezradil, ale podívej, jaký jsem. Tahal se nejak po zemi s těma rukama zlamanýma a se vším tím, jak to teda s ním bylo, jak ho teda blátili, co s ním dělali. Jeho žena Ernestína tuto tragédii neunesla a nedlouho po osvobození zemřela. Toto je, vidíte, to je můj život. Tady se pěstuje veškerá papriky, aby to ten kořen, to jsem se učila v té zahradnické škole, že nemůže tady toto být, víte, že to bere život a potom nejsou račata, není úroda, toto musí jít pryč, ale jsem to všechno nezvládla jenom. Přestože se dcera Ernestína potýkala s velkými finančními těžkostmi, díky své obdivuhodné životní vůli dokázala všechno překonat a postavit se na vlastní nohy. Se ztrátou milovaného otce se ale nikdy nesmířila. Ještě dlouho po válce pátrala po místě, kde zahynul, ale žádnou stopu nikdy nenalezla.